Ahoj, já jsem Ondra a studuju IoT. Ještě před půl rokem jsem si říkal, že určitě v nějakém dalším studiu pokračovat nebudu, protože biflování se informací nazpaměť není nic pro mě. Pak jsem ale objevil inovativní podnikání. Když bych se nedostal na vysokou školu, tak balím kufry, letím někam na Bali a snažím se podnikat sám na sebe, pravděpodobně v grafice, kterou už dělám několik let. Inovativní podnikání ale vidím smysl, protože když 20 lidí pracuje na jedné věci, tak je to mnohem efektivnější a dá mi to určitě víc zkušeností a bude to mít rychlejší proces, než když bych se o to snažil sám. Během studia na průmyslovce jsem vymyslel několik zajímavých projektů. Nejzajímavější asi byl systém a algoritmus pro kontrolování zbylých počtů nábojů v zásobníku podle snímání otřesů zpětného rázu a letos na monitorujícím systému pro kontrolu environmentu indoorového prostředí pro efektivní růst hydroponických rostlin. A jestli vám to zní šíleně a vůbec nevíte, o čem mluvím, tak vám to rád vysvětlím v druhém kole. Co přinesu do našeho týmu? Umím vymyslet, vyrobit a naprogramovat elektronický systém, jakoukoliv grafiku nebo video a umím udělat jakýkoliv webovky nebo třeba e-shop. Co se týče mých vlastností, tak určitě nejsem people pleaser a nebojím se nikomu sdělit svůj názor. Rád diskutuju nad kompletně random věcma, jako je třeba proč by delfíni mohli převzít nadvládu nad lidstvem a nebo pohybák ceny zlata na burze. Rád vedu lidi, ale nevadí mi být na opačné straně a baví mě hledat nekonvenční řešení na komplexní problémy. Mám řidičák na traktor a to je na zemědělskou školu určitě za bonusový body, ne? Ne. Každý léto se stěhuju na 3 týdny na Sluneční zátoku, kde vedu x malých borců a jestli to zvládám s nima, tak si myslím, že být součástí nějakého týmu dospělých lidí by mělo být fakt v pohodě. Abych se nenudil, tak jezdím dobrovolničit do domova pro lidi s mentálním postižením. Tomu mě přivedla moje přítelkyně. Přítelkyně už sice není, ale kamarádky mi zůstaly a hrozně mi fandí, abych udělal maturitu za prvý a za druhý se dostal na vysokou školu. Takže když se nedostanu, tak budou smutný, no. A já doufám, že se uvidíme v druhém kole.